Krásný závodnický den, dámy a pánové. Vítejte v Třinci na závodišti Steel Ring. Jsem velice zvědavý na to, co udělá s dnešním dnem aprílové počasí. A jsem stejně zvědavý také na to, jak a co předvedou účastníci DG Show. Čau, Leni. Tak dneska jeden jde. Míša už je tam na nás připravená. Co ty, budeš tam na čas, nebo se budeš zase hodinu fintit před zrcadlem? Vladičko, kým ty dojdeš na Steel Ring, já už budem mať dopitu druhou kapču. Mám skvělý nápad. Dáme si 24 minut L Steel Ring. Rozhodně nejlepší způsob, jak zjistit, kdo je nejrychlejší. Jeden tým budou holky, druhý tým budou kluci. Myslím, jak zaškoduje tato paní závodnice. Jak jsi viděla, jen stačí. Tu jak machruje na tom Jarise. Já to nesleduju. Ale já jsem se rozhodně dneska nepřijazdit v nějakých dětských vylítaných motokárách. Jinak menší dekolt tam neměli Leni. A moc hezká dečka. Díky. To nemá ani kolesa normálně. Drží na troch šrobuch. Hezky jsi to spočítal. Díky. Startujeme přesně v 11. No a v čem teda budeme jezdit? Rozhodně ne v dětském motokáře. Tak, ale jako nesadě a počty, máme len jednu? No počkej, a já budu jezdit sám? Neřekla jsem, že jsem dobrý organizátor. Karl, ti vybavím já. To doufám. Dobré. Co pak se to děje? Vypadá to, že jezdci nemají svůj den. Lera hledá druhou motokáru do závodu. No a Vašek, ten zase schání svého týmového kolegu. A vy se na ně pozeráš? Brouku, já vím, že jsi blond, ale všimla se, že to nemá motor. Vašek, vážně, ním. Je čas, aby se jezdci seřadili na startovní pozice a zahájili zahřívací kolo. Michaela alias Garage Driver to bude opět všechno velice důvodně a zahřívací kolo začíná absolutně přesně na čas. Hele Vašku, nemáme čas. Jedem. Tak tohle je absolutně nová hra. Z motokárového závodu tu máme souboj malé závodničky a velkého dospělého BMW. Závod 24 minut L Steel Ring nám jde na plné obrátky a zkušená Míša nenechává našeho hosta vůbec klidu. Jak je to možné, že tak silný auták dostává na frak od motokáry? Vašičku? Ano. Já nevím, či ty jsi si všiml, ale my jsme aktuálně na profesionálnom motokárovom okruhu a ty s tou tvojou bavoráčkovou M2, nevím, čo dneska chceš přesně dokázat.
Jsi nepřipravená, ale jsi nepřipravená, protože kdyby ses připravovala, tak víš, že se tady jezdí i s normálním automa, protože se tady na Steel Ringu dělají firemní eventy, jezdí se tady školy smyku a tak dále. Navíc ten okruh je široký 9 metrů, takže budu mít spoustu místa na to tě zdrbat. A za další, to není jen tak obyčejná M2, je to Competition Biturbo přes 400 koní. Prosím tě, Biturbo znamená, že to má dvě turba, jo? Ne, že to můžou vidět kluci i holky, jenom bys to dobře pochopila v té svý hlavičce. Vášičku, či já bych si robila, no ale tak ti povím, já dneska budem jazdit na profesionální závodní motokáre, takže troška ti to nám dám, dobře? Což furt neznamená, že jsi profesionální závodník. Blíž se nám polovina závodu, dámy a pánové, a to znamená zastávky v boxech. Můžeme očekávat celou řadu změn. Dámský tým nám přijíždí do boxů. Ale co se to děje? Zmatenější zastávku v boxech jsem ještě nezažil. Co to leda předvádí? A kde pak máme chlapský tým? A pozor, u kluků už to vypadá o hodně lépe. Ovšem uvidíme, co vaše předvede. Že by 410 konských sil se hrnulo dveřmi napřed. Rovinky dávají plusové body BMW, ale zatáčky pro motokáru, ty vypadají tak lehce. Lera to Baškovi nedává opravdu zadarmo, je to výjimečně intenzivní souboj. Zbývají nám poslední minuty do konce, tohle je závod do posledních metrů. Jak jako nevíš, kdo vyhrál? Ty jsi na mě počítal kola? No ha ha ho ho! To si snad myslíte, že já jsem vám měl počítat kola? No to jste se snad zbláznili, nebo co? Tak víte co? Uděláme to jinak. Já jsem vám zařídil ještě jeden rozhodující závod na jedno jediné pouhé kolo. Ukáže se, kdo je z vás nejrychlejší. A aby to nebylo jenom tak, ještě jsem vám dohodil dva soupeře. Nám, čo je toto za futuristický stroj? To je studentský projekt Formule Student. No a týchto študentov, ktorí sa na tom podielali, máme tu dokonca aj jednoho zástupcu. Ahoj Dominik, vítaj medzi nami. Zdravíme. Poď takto bližšie a porozprávaj nám o tomto zázračnom stroji, ako ste to vlastne vytvorili. Tak tohle je Dragon X, už desátá formule z naší dílny. Desátá, takže ty vole, já jsem dělal herbáře a vy děláte formule. Je to tak, no. Jo, výkon přibližně 60 kW, krouták 72 Nm, pohání to teda jednoválec přeplňovaný, váha 170 kg a zrychlení z 0 na 100 přibližně 3 vteřiny. Masakr. Formuli VUT máme v cíli. Podílel se na tom přibližně 70 studentů z Vysokého učení technického v Brně. Nevěřil bych, že to řeknou, ale respekt do Brna. Díky. Tohle je ale věc, co mě dneska rejcovala nejvíc na tom okruhu. To se dneska dozvědám o těma naozaj zábavé věci. A v ní Peťa Nikodem, kluk se zlatýma rukama i zlatým volantem. Parádička. Peťo, v čem to sakra jezdíš? Tak kluci ze Sigmy mi na dnešek učili jejich výtvor.
Jedna šestka v benzínu, 200 kobyl do budoucna, samozřejmě plánuju něco silnějšího, kolem 220, 600 kilo, takže krásná hračka na takovýhle okruh, hodně srandy. Ty vole, a ještě je to legální na silnici. Jako bonus, jako bonus. Tak to se někdy požičám. Tak jo, dík moc, to mi stačí. To já díky. A simultér máme v cíli. Tak jo, dámy a pánové, máme tady konec. Konec speciálního závodu na jedno jediné kolo. Uvidíme, jaké budou výsledky, protože závodní stroje byly velice pestré a já věřím tomu, že výsledky budou velmi poutavé. Vašičku, mě to tak strašně mrzí. Vlastně blbosti trefem. Vůbec ma to nemrzí. Já ti právě, že chcem dať dnes na záver Daddy's Garage. Historicky prvého vydania. Jedinečnou možnost, aby si právě ty ohlásil vítěze. Hezky jsi mě vychutnala. Jo. No je to tak, dostal jsem od Lenky na prdel, ale nejenom od Lenky, kluci. Mě tady totiž dneska zdrbali úplně všichni. A já ti povím iba jednu věc. Asi si na to začneš aj pomaličky zvykať, protože toto bylo iba prvé vítanie Daddy's Garage a nás čaká ještě kopec randy, kopec motorizmu, kopec priateľov a kopec fanúšikov aut, na čo sa veľmi tešíme. Takže jestli chceš pravidelně odebírat pořad, co má koule a nebojí se ukázat, tak si na mě klikni. Toto je můj kolega Vašek. To je moje kolegyně Lera. A toto je náš Heldok. Těšíme se na vás, majte se krásně, vidíme se v další čas. My jsme Daddy's Garage, zdar příště.